směru zahráme tady tu hru a úplně když jsem to začal hrát, tak mě fascinovala ta hudba. Tak už se to budu dát omílet a jdeme na to. Takhle trošku slunem zvuk. Tak. Co tady máme dělat? Nebo prostě skákat, ne? Bum. Hují. Bu. Hují. Bu. Bum. To je vždycky jakože zábava. To. Tam se jenom dali. Skákat. Bum. Opět jo. Jo, takový chytáček na mě, jo. OK. Tak jdeme dál. A na mě nevyzrajete. Vám říkám, že na mě nevyzrajete. Ne, na mě ne. Tady proskáču do skore 12 000 klidně. Ještě bych jim ukázal, že mě nezastřeš. To dám úplně ale na chvíle to nebyla, to byla prostě, to se seklo. Ono se to seklo, takže jakože já za to nemůžu. Já to je celkově jakože zábavná hra. Ještě jsem ji nikdy nehrál, protože jsem si to schválně nechal až do toho dílu. Ale teďka je tam to, aha, to je pohoda. Já myslím, že když se odkneme toho plotu, že nás to zabije nebo něco. Najna. Počkat, co to je? No. To bylo. Jo, takhle je už takové překážky na mě, jo. Tak takhle na mě vy. No, teda vy jste ale zlobiví kluci. Víte, já dám 1000 vám říkám. To je, ježi, se mě přesvědí, jako si kubel. No. Co to je, ne, děkuju, pryč, fuj. Najna. Takové hnusárny na mě. Ježiši, jdi někam s tím zemětřesením. Ti říkám. Fuj. Fuj. A já. Hojo. Jak pán si to dávám. Šup. Bu. Wow. Si to úplně dávám. Takže to já až nabourám. Tak to z tohle videa bude už všechno. Takže doufám, že se vám líbilo. Počkejte se na další díl a zatím čus.